Majestátní hrad založený českým králem Přemyslem II. Otakarem ve druhé polovině 13. století. Byl svědkem mnoha dramatických událostí, hostil panovníky, šlechtice i preláty. Je však také sídlem literárního hrdiny Oldřicha z Chlumu. Pojďme se spolu s jeho duchovním otcem, spisovatelem Vlastimilem Vondruškou, projít bezdězem v časech, o kterých jeho romány vyprávějí. Za touhle bránou začíná výstup nahoru na hrad. Ale v době Oldřicha z Chlumu to byla brána druhá. Ta první se nacházela tamhle dole ve svahu a k ní vedla cesta z městečka Bezděz. A tady v tom prostoru bylo opevněné předhradí, kde se našly zbytky kovárny, maštalí a různých hospodářských budov. Cesta k hradu vede po svahu, nicméně chráněna byla z jedné strany přirozeným terénem a z druhé nízkou parkánovou hradbou. Tady jsou zbytky, ta hradba se nedochovala, ale kvádry z ní bychom určitě našli v základech nejstarších domů dole v obci Bezděz. Hrad byl chytře postaven tak, aby útočníci museli projít celou tuhle dlouhou cestu pod hradbami. Představte si, že chcete Bezděz dobít. Máte na sobě 20-kilovou drátěnou košili, prošívanici, na hlavě přilbici, nesete těžký štít, meč, ze zhora na vás střílejí z kuše, na hlavu vám padají kameny a kdo ví, co ještě. Takže hlediska středověku to byl v podstatě nedobytný hrad. Dorazili jsme k bráně, která byla z hlediska Oldřicha z Chlumu čtvrtá. Tou se vstupovalo do vlastního hradu, respektive do jeho předhradí. Proto je ta brána také fortelněji opevněná lépe než ty dole. Nahoře je ochoz, cimbuří a od ní se táhne hradba k té vysoké věži, je vysoká 20 metrů a říká se jí Čertova. A ta chránila samozřejmě celý tenhle prostor. Odtud pak vede další hradba směrem k hradu a za takovým tím zeleným zarostlým kopečkem, tak tam byl původní vstup, pátá brána z časů Přemysla Otakara II. Čertova věž chránila vstup do hradu. Nicméně ten původní z časů Přemysla Otakara byl na přelomu 13. a 14. století pány z Dubé zazděn. A ten nový byl proražen na opačné straně hradu. Tak to je ona. Dnes v pořadí čtvrtá brána, která tu byla proražena za pánů z Dubé. Nicméně, jak jsem říkal, ono to nemá logiku, protože tou se vchází ke královskému paláci a tohle za bránou totiž není první nádvoří, ale to za Oldřicha z Chlumu bylo nádvoří druhé, ke kterému se dalo dojít ze spoda. Takže vraťme se na cestu, kterou by se za času Oldřicha z Chlumu návštěvník ke královskému paláci dostal. Většina českých hradů se stavěla podle durynského vzoru. Tam základním prvkem fortifikace bylo přehradit nepříteli cestu, vytvořit překážku, kterou on nepřekoná. Proto vlastně měli hrady masivní štítovou hradbu, v níž byla jen malá vstupní fortna a tu chránila vysoká masivní věž, které se říká Bergfried. Tahle na Bezdězu je vysoká přes 30 metrů a dole v přízemí je zeď široká 4 metry. Nicméně ve chvíli, kdy páni z Dubé prorazili vchod na opačné straně, tak samozřejmě celé tohle opevnění ztrácí smysl. Fortnou se dostáváme na druhé nádvoří. Tady byla do skály vyhloubena cisterna 11 metrů hluboká, do které se ze střech dřevěnými žlaby sváděla dešťová voda. Nicméně soudí se, že uvnitř ještě byla vestavěna studnice, obložená pískovcovými kvádry, kterými voda prolínala dovnitř a tak se efektivně čistila, protože naši předkové si uměli poradit. No a tady máme Purkrabský palác, kde Oldřich z Chlumu sídlil, a tam vás teď zvu na krátkou prohlídku. Purkrabský palác byl za časů benediktínů přestavěn. Nicméně lze soudit, že místnost, kde žil Purkrabí, je právě tato. Protože je tady krb, jsou tady dveře, které vedou na prevet,
což je takové zvláštní zařízení, jemuž se výstižně ve staročištině říkalo výsernice. No a dnes je tu umístěna malá expozice, která vypráví o Oldřichovi z Chlumu. No a teď už nás čekají jenom nejhonosnější prostory královského křídla. Purkrabský palác stojí u hradeb a pod ním bylo předhradí. Naproti tomu královský trakt byl postaven nad strmými jižními srázy. Ty jsou tak vysoké, že se tam odnikud nedá dostřelit, proto byl panovník v bezpečí. Celý tenhle trakt začíná kaplí a potom tedy pokračuje honosný královský palác, dnes tedy bohužel poničený. Do královských prostor v prvním patře se vstupovalo přes dřevěnou pavlač, na kterou vedly schody z nádvoří, a po té pavlači zbyly ještě ve zdech kapsy, kde byla umístěna z hlaví těch podpěrných trámů. I když řada kamenických detailů, třeba nádherné rozety a žebra na stropě, ukazují, jak skvostná tohle byla stavba, protože jsme v královském paláci, tak prakticky nic z toho se nedochovalo, protože po 30leté válce získali bezděz monseračtí benediktíni, kteří zde zbudovali poutní místo a klášter. Takže v těchto prostorách sídlil opat. V časech přemyslovských byly královské prostory v prvním patře. Tady uprostřed byl velký sál a po stranách ložnice. Ty ložnice byly zevnitř obložené dřevem, něco jako by vestavěný srub, což byl tehdy velice efektivní způsob tepelné izolace. No a skutečná lahůdka na závěr, kaple svatého archanděla Michaela. Protože presbytář vystupuje ven z linie hradeb a byl tedy součástí opevnění, tak je v těchto místech zeď silná asi 3 metry. Ale jinak je celý ten prostor zachován v podobě, jakou měl v časech Oldřicha z Chlumu. Nádherné kamenické práce a ten prostor je samozřejmě dělen. Tady byl oltář a místo pro kněze, na opačné straně tribuna pro panovníka a královský dvůr a uprostřed místo pro služebníky a prostýly, neboť středověk byl světem trojího lidu. Bezděz je jeden z mála českých hradů, který nebyl přestavěn, nepodlehl úpravám ani renesančním, ani barokním, ani modernistickým, a proto má své neopakovatelné středověké kouzlo, kterému podlehl Karel Hynek Mácha, logicky se mu podlehl i já, a doufám, že mu podlehnete i vy, milí čtenáři, spolu s Oldřichem z Chlumu. Takže třeba někdy zase na Bezdězu. Naschledanou.